Ahoj, tady Jindřich Sidris, zakladatel portálu Lásky plný světa, spolutvůrce klubu Vládce síly, kde si tvoříme své sny. A můj velký sen byl mít úžasnou ženu. Pojďme se vrátit v čase zpět do základní školy, kdy stojíš v té velké frontě na oběd a všichni jsou tam natěšený na to jídlo, že tam stojíš a jako to tvoje třída a vedlejší a jako tam jsou mladší a starší a všichni. A v té frontě vždycky stály ty krásné holky. A jedna z nich byla naprosto úžasná. Jedna z nich byla velmi vysoká. Ona byla ta nejvyšší holka z celé školy. Ta nejvyšší. Vem si, že třeba chodila do 6. třídy a ona byla vyšší než deváťáci. A ty tam stála a smála se, bylo v pohodě. A já jsem furt bíral tu odvahu. Oslovím ji nebo ji neoslovím? Oslovím nebo neoslovím? Co myslíš, oslovil jsem nebo ne? Neoslovil, já to jsem jako nedokázal. Ale proč jsem to nedokázal? Já jsem věděl, co chci, já jsem věděl, že toto je má žena. A teď s ní jsem. Ale toto mi trvalo, nám trvalo ještě nějakých 15 let života. 15 let života, než jsme se opravdu setkali. Vím si, že já jsem bych ty frontě neoslovil, ale přesto po 15 letech života ona přišla až ke mně domů. Chápeš to? Takhle se ti plní tvé sny. Ty víš přesně, co chceš a oni se ti splní, ty sny. Sny se ti splní, ale za jak dlouho budeš jim klást tam ty klacky a nebo nebudeš dělat to, co chceš? Jasně, stál jsem ve frontě a říkal jsem si, to jaké to je tam ta krásná holka, jo. Teď ta dlouhá fronta, tam spoustu těch dětí, že jo. A teď konc. Jenom jsem k ní přišel a najednou jsem ztratil hlas. Ne, to nedám. Tak já jdu zase na to jídlo, no. Tak jsem to tam přežvejkal a říkal zase, tak to dám příště zase. Jenom jsem se na ní dokonce usmál. V té frontě jsem se fakt na ní usmál. Ona se na mě usmála taky, no, já jsem z toho byl šťastný. Ale nedokázal jsem jí říct, jenom ahoj, Terry, jdem na zmrzku. To by úplně stačilo málo. Až takhle málo a Terry by řekla ano. Víš, je to tak snadné. A někdy my jsme ty překážky v našem vlastním životě. Tím ti chci říci, že ten sen se ti splní vždy. Ten tvůj životní sen, který máš, se ti vždycky splní. Ale otázka je, jestli se ti splní dnes, nebo za týden, za rok, anebo za 12, 15 let, tak jako u mě. Co tam je důležité? Co si z toho vzít? To je právě ten pocit, jednoduše, když právě teď máš něco udělat, tak to udělej. Když je tam ta síla, když je tam ta rozhodnost, když je tam ta síla, když je tam ten pocit, že toto je jediný správný, teď nemám stát ve frontě na jídlo. Chápeš, co to je za šílenost ve frontě na jídlo, když je tam má úžasná budoucí žena, já o ní vím. A ty máš tykost to samý. Jestli máš pocit, že máš jít tykost někomu zavolat, tak to zvedni a zavolej. Zavolej někomu. Však já jsem teď zrovna před pár dny volal jednomu mému přítelovi z klubu Vládce síly a zavolal jsem mu ve 23 hodin večer. No to si už přece nevolají běžní lidé, ne? No jasně, že to zvedlo a jasně jsme si nádherně popovídali a bylo to potřeba pro nás oba. A ty to musíš i tu udělat, protože přesně takhle se tvoří tvůj život. Ne z toho, když si uděláš strategii, takže takhle to bude za několik let. A zaka teď tam zavolají, protože ten člověk tě v tu chvíli také potřebuje. A když to neuděláš, zbytečně to zaka prodlužuješ. A když chceš plnit sny s lidmi, nebo se setkávat, nebo něco prožívat, nebo zažívat něco s věcmi, kupovat si věci, něco udělat, zaka běž a uděl to teď. Takže jestli máš chuť jít dokonce obejmout ženu, dej teď pusu. Jestli ty chceš jít takhle otevřít dveře a zaťukat na souseda a říct mu, jo, seš dobrý, nechceš nahoru pomoct, něčem netrpíš, něčem chceš pomoct, jo, nebo udělej cokoliv. Ale udělej to, co ti dává smysl do života. No a proč? Protože nebudeš ty automatice, ale budeš to opravdu ty. Ty vlastně vyjádříš, co opravdu ty žiješ a kdo opravdu ty jsi. A vem si, že celé tvé okolí to chce, přímo potom žádá a touží a říká halo, kdo opravdu ty jsi? A ty vlastně řekneš, to jsem já. Tak já ti jdu teď zavolat, teď já ti jdu pomoct. Nebo jsem ti přivezl třeba jablko jen tak, bez radosti. Nebo udělej takhle to, kdo jsi ty. Víš? A kdybych toto věděl na začátku, tak bych se svou ženou už byl třeba od té 6., 7. třídy a ne až od, dejme tomu, od 25 let mého života.
A teď mi prosím tě řekni, kde ty jsi udělal takovéhle chvíle, takové situace a jak to by je dlouho trvalo, než ty jsi konečně si splnil svůj životní sen, protože už víš, že mi to trvalo nějaký 12-15 let, když se to splnilo, když jsem potkal svou ženu a žijeme teď vysněný život. Má tu krásně vysokou ženu. Je nádherná a já si ji užívám a je nádherně chytrá, inteligentní, moudrá. Přesně to se všechno splnilo a je schopná, je báječná. A to je přesně to, co jsem všechno chtěl a já jsem ji tam viděl v té základce. Takže co jsi chtěl ty? Co jsi chtěl ty? Po čem jsi vždycky koukal, to užil, to jsi chtěl prožívat a co se ti třeba splnilo teď? A jak dlouho ti to trvalo, to tvoření, nebo spíš než si ty si tam přestal házet ty klacky a konečně ty si to šel a udělal, už to cítil v sobě. A případně, co ty máš za ten tip, pojď si tady navzájem poradit, protože to dává hodně velký smysl. Dělej to, co ti teď přijde do mysli. Jednoduše, by si skákat na trampolíně, by si dát zelený čaj, skákat to, co je teď důležité, anebo teď zkrátka běž a běž za někým. Nebo rozjeď biznis, vytvoř nějaký projekt. Otevři si tabulky. Napiš dopis, jo, udělej cokoliv, ale zákon víš a udělej to, protože to jsi ty a to je tvůj život. Jo, a jestli teď cítíš, že toto video pomůže i tobě, i tvému příteli, který se právě zrovna teď něco rozhoduje, jestli to mají udělat nebo ne, tak mu to pošli. A tady si společně jednoduše podělíme o to, jak to zvládat a jak to dokázat a jak mít ten náš život opravdu lepší a jak nepromrhat zbytečně několik klidně let nebo i desítek let našeho života, než to konečně uděláme. Kdyby teď mohl, tak tě jako saka tady obejmu a jenom děkuju za všechno, že jsme teď tady všichni společně, přátelé. A piš pod komentáře, ať se tady setkáme. Tak ahoj, ahoj a ať se ti plní tvé životní sny.